Nacházíme se ve strojovně Vlnobytí na městských lázních v Hradci Králové. Toto Vlnobytí je historické, pochází z roku 1933 a je v té původní podobě dneska funkční, kde tady lopatkový systém zajišťuje tu vlnu, která je zajišťována stlačováním voleje před píst a za píst. Toto Vlnobytí pouštíme každou půl hodinu po dobu 5 minut a kvůli tomu, že ten stroj už má něco za sebou, tak by delší provoz nevydržel. Udržba právě není až tak náročná, je to ještě taková fortelná práce, musíme sledovat tu hladinu oleje a ty různý šoupata, prostě uchycení těch lopatek, toho Vlnobytí.